Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Hendes a já vás vítám u dalšího obrazu z hry Uncharted 4. A momentálně tady děláme něco jako Subnautica, zřejmě, absolutně nevím, kudy máme jít. A tamhle se nám zobrazila nějaká tečka. Dobře, tak půjdeme za ní, ovšem tohle je famózní. Nečekal jsem, že v této hře budeme moc plavat. Vůbec jsem to nečekal. Hele, pojďme tady dolů, krásně takhle za těmhle úhořema, ne, to jsou normální ryby. No, každopádně netuším, co bude náplní dnešního dílu, ale mise se jmenuje něco s Malajzií, že jo? Ne, tady to není vidět. No prostě něco s Malajzií. Já tady máme nějaký vrak. Co to asi je? There you are. I found it. All right. How's it look? It's beat up, but intact. Takže tady máme nějaký náklad. A asi se musíme dostat nějak dovnitř, takže... What do we got here? All right, I can see the cargo. It's like most of the crates are here. Can you get an accurate count? No, ale jak se dostaneme... Stand by. No jasně, tudy, super. Here we go. Jdeme, pojď. Dobrý, jsme tam. Jo. Oh, ty kokos, na zdrhoši. Dost dobrý. Okay, by my count, we're shy two crates. I'm gonna go round them up. Hold on. How about you come up first, get a fresh tank? Ah, the crate's gotta be nearby. I got this. Ha! Found one. Okay. Absolutně netuším. O co tady teďka jde? Crap. The crate's pinned beneath the trailer. Tell you what. Secure the other crate first. Then we'll lift the trailer up for you. You see, that's why you get paid the big bucks. Yeah. Tak co máme teďka dělat teda? Vzít tohle nebo máme jít ven? A kam máme teda plavat? Wait a second. Come on, Nate, focus. Dobře, tak nemáme tady z toho opouštět. Dobře. Ovšem, co tady teda máme dělat? Tady nic. Crate wouldn't have drifted this far. Jo. Aha. Máme hledat tuhle bednu, jasný. Aha, found the other crate. One down, one to go. Secure it in the trailer. We're nearly at your position. All right, see you soon. Dobře, ale co máme teďka teda dělat? Jako plavat nahoru? No, jako absolutně nechápu, jak máme plavat nahoru. Jo, dobrý. Nějakým způsobem plavem. Remember, only thing I want to recover from that riverbed is that trailer. Aha. No ale jak to mám pustit teda, teď mě to... Ono... to nějak nechápu. Když to jako chci dát, nechat jako vyplavat nahoru, tak mě to samozřejmě nepustí, že ne? Ne, uvolněním tohohle bednu pustíte, OK, uvolňuju. Pouštím tu bednu, ne. Furt někam plavu. Co tady? Jo, sem to máme dát, že jo, prosím.
All right, that's one crate secure. Good timing. We're right above you. Sling's on its way down. Tak. A všem, jak máme vzít tuhle tu druhou? Netuším. Co to je, boy? Dost zajímavý. Okay, it's in position. Hook up the trailer. We'll raise it up a bit for you. Okay, got the cable. Gonna try looping it around one of the axles. That should work. Yep. No, zaháknu to asi tady, že jo? Proč to nemůžu zaháknout, sakra? Jo, takhle, hej, to je chytrý. To se mi líbí. A teďka určitě tudma, že jo? No hej, tohle se mi líbí, jak to udělali. Teďka jsem se krásně probugnul, že jo? No, dost dobrý bugy toto. OK, tak co jako teď? Ready when you are. And up we go. Já budu tady takhle stát. No, ne stát, ale plát. OK. That enough? Yeah, plenty. Just don't drop it on me. No promises. Jestli to na mě schodí, buzík. OK. I got the other crate. I'm gonna strap it in with the others. Tady se určitě něco porouchá. Určitě to spadne. Ne, víc než jasný tohle to. Aby se něco povedlo, to fančárty nečekejte. O, samozřejmě. Cargo present and accounted for. And with 5 minutes of oxygen to spare. Jesus. Hey, maybe you should hang out then. See if you can find some other treasures down there. Nah, I'm good. Wanna ride up? I'd love one. Let me know when you're on the sling. Dobrý, jsme tady. Okay, I'm in position. Get me out of here, will you? You got it. Tady určitě nějaký poklad je, ale kašlo na to. What the fuck? Feeling better now that I'm out of that river. I'm gonna stink like fish for a week. To some that I didn't check out. We're gonna come to you, hang on. Hang on. To jsem teda fakt nečekal tohle. Čekal jsem cokoliv jiný, jakýkoliv jiný místo. Jenom ne takovýhle město. No, zajímavý. Good to have you back, Drake. Yeah, it's good to be back. Toss down your gear. Here you go. Thanks. Whoa, this tank's kind of light. I'm just making your job super easier, right? Co v tom kluci je teda? Drake, gotta say that wasn't the slowest dive I've ever sat through. Nevím, kašlo na to. Hold on, is that a compliment? Because I'm stunned. Nah, you know what's stunning? Your smell. Dobrý, mě tady úplně nejvíc roustě. Tak, s tímhle dívkem si musíme pokecat, čo? Ne, počkej, co to je tamhle za šluník? Ten nás určitě někam vyzvedne. My hero. Come on. Let's go see what you brought us. Hey, so how about you let someone else do point man next time? You've earned a break. No, okay. Tak, a teďka kam jako? Kudy kam jít? Tady je dveřma někam? Někam se tady dostaneme? Nope. Nikde nic.
Takže bychom měli třeba semka k téhle panínce. Dobrý den. Máte tady nějakou prácičku, prosím, pěkně. Tak, ale s kým teda máme mluvit? Podíváme se na to, co tady máme. Tak se s ním pokecáme, no. Ne, pokecáme. Vyndáme to, otevřeme ten poklad. Vůbec nevím, co to má být. Ale co se stíme se 3, 2, 1. Teď. Wow. Look at that. We struck copper. Well, you'd be surprised how much this stuff is worth. Client's paying good money for the full recovery. Sure you don't want to just melt it down and make some pennies? Come on, let's go celebrate. First round's on me. Bar hopping with you guys? No. Not unless there's hazard pay. It's all the same to you. I think I'm just gonna do the paperwork and get home and crash. A rain check, though? All right. Suit yourself. Hey, good work today. Thanks. Hey, Nate, hold on. Hey, what are you doing here? I got a present for you. Present? What's this? I got some news from my contact about that wreck off the coast of Malaysia. Oh, no. The ship's intact. Yeah? Cargo's right for the picking. You are persistent, well, I'll give you that. And all the money came through for the equipment, too. We are all set. Except, my best guy. The guy I trust for the job, the only one, he's got cold feet. My feet were never warm to begin with. And tell me, this contact of yours? You get the permits? No, he did not get the permits. Can't no one get the damn permits? Of course not. But Nate, don't you see that works in our favor? No permits means no competition. The ship is ours. No permits means no go. Nate, this is retirement money. For the both of us, okay? I don't know about you, but I don't want to be working salvage when I'm 60. Do you? Sure beats prison. No. Listen, I have to pass. And trust me, so should you. Okay, just take it with you. Humor me. I'm not gonna change my mind. Well, then don't hurt to sleep on it, does it? Say hi to Carla and the kids for me, okay? All right. No pressure, Nate. But think about it. Really did your homework on this one. Narrowed down the search area. It would make a hell of a find. Son of a bitch. No way. You are going with the others. Ej, počkej. Máme další misi? Je to tak, dámy a pánové? To znamená konec dnešního dílu, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud nám samozřejmě budou starat za každý like, komentář, sdíleníčko, odběr, jak to znáte. Uvidíme se u dalšího videa a zatím se mějte krásně, užívejte si života samozřejmě a čahoj!